V dnešním videu bude 100 lidí padat do Tilted Towers. Kolik FPS můj počítač utáhne? Můj počítač mimochodem stál 104 000 a měl jsem v finále tyhle FPS. Myslím si, že to je úplně úžasný, podívejte se až do konce a nebudu to zdržovat na video. Tak jo chlapci, zapněte si všichni svý Fortnitey. A kdo si chce zahrát, tak dá kód, pozor, kód, abyste mohli padat do Tilted, je BUBA5. Všechno malým. Jsem tam. 10 lidí. OK, chat. A všichni pádete Tilted Towers, OK? Kámo, já jsem si zvědavý na FPS. Můj komp podle mě tady to neunese úplně. Jakože mám dost počítačů, jo. Ale jakoby 100 lidí v Tilted, to bude nával. Kámo, já mám pocit, že vám bouchne počítač, lidi. Já mám pocit, že vám bouchne počítač. Hej, lidi, schválně, typněte si, kolik budu mít FPS. Schválně si typněte do chatu, kolik budu mít FPS v téhle hře, až budu pát Tilted. Já si půjdu takových 80 FPS, kámo. Protože já hraju docela vysoký detaily, jo. Takže pozor, tady vidíte. To jsou moje detaily. No, medium. Pro info, teďko mám 400 FPS, teďko mám. Kámo, v Tilted budu mít strašně málo FPS. 3, 2, 1, BOOM! Ty vole, už tam bude pát hrozně moc lidí. Jo, můžete se zabít, normálně hrajete na vin, jo? Hrajete na vin. Kámo, tam bude pát strašně moc lidí. O můj bože, kámo, to jsem možná trošku přepískl ty lidi, co? Kámo, jak tohle to? Ne, to není tolik lidí, no, jako, ty vole, tak oka, jo, Tilted Towers, bro, tak tohle bude hustý, kámo, tak tohle bude hodně špatný, tohle bude hodně špatný, o můj bože, o můj bože, o můj bože, ne. Lucky jako svíň. Kamu, mě nejde brát loot ani. Co to je? Jo. Kamu, tak to je zasekaný jak prase. Kamu, tak to je nejvíc zasekaná hra. Už je 80 lidí dole, jo. Come on, reálně. Ne, já jsem umřel tak, ježiš, tak tohle stop. Tohle asi nebyl YouTube výkon. 1 hour later. Všichni Tilted Towers boys, všichni Tilted Towers, ok? Všichni, good luck. Už skáčou, už jsou nejde na to Tilted, wow, pojď dolů, leď. Tak jo, kamo, Tilted Towers po druhé, pozor, hoši, padá do Tilted 100 lidí prakticky. O, oh, kamo, jak slyším ty glidery, co se to, kamo. Já mám reálně 90 FPS, kamo, já mám 80 FPS, hoši. Já mám 100 FPS, chápeš? A normálně mám 300, 400. Oh shit, co to? Kamo, co ten týběk, co, možná, že zaseká hra, přiznám se, možná ta hra je trošku zasekaná. Malinko. 55 lidí, 48, no už to jede, už to docela frčí, že, ty viny. Nebo, ty lidi, jak umírají. OK, Anonymous zabil, Bedixe. Kamo, už jenom 45 lidí zbývá. Tenhle týběk mu docela dává. Let's go! Už 28 lidí, hoši zbývá, 27. Kam nám to rychle umírá, ty v tom Tilted. Ty vo, docela to frčí. 25 lidí, už jenom 20 lidí? A ona nejde ani z zóna. Kamo, zbývá doslova, že třeba 23 lidí, teď už jenom 22. A zóna ještě ani nejde, chápeš? Reálně zóna ještě ani nejde. Ani nejde a zbývá 20 lidí. Hej hoši, zkusím, mám nápad, pojďte všichni do Tilted a zkusíme vyhrát hru před první zónu, než půjde. Kamo, ještě jednou to zkusíme, ok, hoši, teď dáme ještě jednou. Měl jsem 50 FPS, normálně mám 200, kamo, já jsem měl 80 FPS a normálně mám 300 pade. Proč nejsem na... on znágroval to NPCčko proti sobě, kámo, na to pozor. To je nějaký OG skin, ne? To je chapter... Ne, to je Recon Expert, nebo Recon Specialist. Hoši, schovka v Tilted by bylo extrémní, to je jako... Nebo hledej s natálkou. Už bych chtěl s natálkou docela zahrát, no, gl. Stanley! Hele, 16 lidí zbývá, hoši, 16 lidí. Pojď Stanley, zabíjej všechny, kámo. Ještě ti zbývá 15 lidí. Jak to bude příjemný hit, ale... tady jsou dva dokonce! Kámo, tam ještě zbývá fakt hodně lidí v tom Tilted reálně. Kamo, jak tam fajtěj chudáci. Dva další killy. Kamo, kolik má Stanley killů? Dobrý, no. Kamo, 13 lidí zbývá. Kamo, tam jde ještě tornádo do Tilted. Počkej, ukaž to tornádo. My máme ještě v Tilted tornádo, kámo. Jaká je šance? Počkej, jde do to... Oh my god. Kamo, jak se tohle může stát? Kamo, jak tohle stojí, tady to je hrozně malá šance. Sleduj na to Tilted, kámo. WTF. Tam je týpek, tam máš týpka, myslím. Kamo, někdo se prozradil. Je tam týpek, pojď Stanley, ještě ti zbývá 10, pojď, to dáš. Let's go, jaký peace control nahodil. Jako Stanleyho, pojď, on ho zabil, autor Filip zabil Stanleyho, hoši, kdyby nevěděl, kde je Stanley, Stanley je fakt jeden z top tier českých hráčů. RIP, autor Filip, to je prostě shit on. OK, a zabil ho Honza Master 7, pojď. Už jenom 9 lidí, Honzo, to máš. Honza tam se 40 HPkama tebe naběhl, ty vole. To naštve tvé Stanley, prostě týpek ho vysprejoval, no. Kámo, v tom Tilted bylo 100 lidí, tornádo, to je extrém, ty voho. 9 lidí, hele no. Hele, dole jsou dva lidi další, pojď kámo. Tady ten, toho bys mohl, Spiderman na něj skoč, kámo, já bych ho pušnul. Reálně bych ho pušnul. 8 lidí, pojď.
Zabíjej, kámo, zabíjej! Poslední hit! Let's go! 6 lidí. No ale zbytek podle mě už nepadl do toho, což je docela nepříjemný. Nebo zdrhli už kvůli zóně. Ne, tady ještě je. Ne, 2 lidi ještě jsou, minimálně 2. Jo, ne, tady je další. Tebou minimálně 3 lidi čet ještě. A ono už ty lidi stojí z toho utekli, víš, podle mě. No, podívej se, to je. Zbývá 5 lidí a podívej se. Tady ten týpek už je mimo tiltit na 100%. Aha, ne, tak to vybíhá, OK, barel. No, Patrik on to už teď utekl, OK, to v pohodě. Animous, tak ten tam asi nebyl ten tiltit, ale to je jedno. GG, tak jo. Hoši, docela to už to, tak pojďme poslední hru. Schválně poslední hra, jo. Tak jo, klapci, poslední možnost pát Tilted Towers. Jo, takže pojďte to tam pořádně okořenit. Úplně každý, jak tam padá. Úplně každý. Každý jeden člověk. Kamo, on tam bude fakt padat úplně každý, protože vyskočil jenom jeden člověk. OK, už skáčou do tilty. Tak jdeme. Ty vole, jak to jsem zjavej, kámo. 100 lidí v Tilted Towers. Nebo dobře, budu přesně 99, protože bohužel 100 se nevešlo do hry. Nevím proč, kámo. Ale pojďme na to. 100 FPS, tak schválně. Mám 200 FPS zatím. 200 FPS, teď už mám 100. 130. 80. OK, už mám 80. Ty vole, ty kokos, podívej se na to. Co je to, kámo? Kolik tady padá lidí? What? Kámo, teďkon jsem pál fakt jako 100 lidí podle mě, tohle z toho vypadá na 100 lidí. Vezmu si pistolečku. Tak, co je, kámo, to je tak, ej, to nejde hrát. Reálně, ty vo, to je, co to? Kámo, vidíte, jak ten tilt seká? A to není internet, ten psal, mám 0 ping, hoši, já mám 0 ping. To prostě server nezvládají tolik lidí v jednom, na jednom místě. Podívejte se, jak všechno dlouho trvá, kámo, what the fuck? Než mi to severu. Hodně ústí. Come on. Kámo, chápeš to, že tohle to nejde hrát? To je úplně nehratelný, kámo. To je hrozný. To seká strašně, co, hoši? A už jenom 54 lidí. Go, chlapci. Na vin jdeme. Nebo někdo. Já možná ne. Běžte na vin vy aspoň. To je hrozný. Hodně zasekaný. Máme ale všechno nabitý, to je fajn. OK. Už bylo jenom 40 lidí, boys. Jenom 40 lidí. Go. Tahle hra se mi docela zatím daří. Jakoby vypadá to i na vin v Tilted Towers. Já jenom tady půjdu na to jisto. Kámo, komráde. OK, dead, let's go, zabil jsem někoho. Tak pojďme si tohle z toho, nechci riskovat v žádném případě, takže to popnu nahned. Chudák týpek, sorry kámo, ale prostě štval jsem, jak tady si střílel. Moc si dělal rámu z velké, víš co. No hoši, 31 lidí už jenom zbývá. To už není moc, že? To už tilted není tak moc lidí. Jako ze začátku to bylo fakt hodně, ale jako už, to je, reálně jsem ještě mohl dát nějaký ten kýlek. Kamo, to je nějaký zasekaná hra. Wow, nejde nic zrané, to by GG. Mně tam nejde ani stavit, tak je tam furt dost lidí. Fakt je to hodně zasekaný lidi. Jakože budete říkat, že ne, vymlouváš se, fakt to seká. Reálně, nevím, jestli to tam taky seká. Schválně, hoši, sekám to taky jednička, dvojka, pište. Tady je ještě týpek a ten taky padal do tilty. A ten sam drží reálně. Stanley tady ještě je, ok. Dvojky, jak to, že vám to neseká. Já třeba než se něco seberu kámo ze mě nebo něco zničím, to trvá třeba hodinu. Fakt mi to přijde, jako kdybych měl třeba 100 ping, tak to cítím. A přitom mi to píše 0 ping. Nebo přijde si sadky, já se. Ooooo, překvapko. Chudák týpek, kámo, kdo to byl? Salámet, jo, docela překvapko si dostal, co? Ten dostal infarkt, kámo, ty vo, tohle bylo hodně nepříjemný probuzení. OK, další týpek, let's go. Gymnasta Honza, ale držel se dlouho Gymnasta Honza. 18. místo, další týpek, kámo. Jako on si řekne, že... Jako, že už tam moc lidí nemůže být, ale reálně ta, třeba 15 lidí do tilty padá normálně, ok? Možná ani to ne. A teprve teďko, ty vole, ten má těch pic, kámo, ty máš piciček. Max damage, kámo, máš god loot, kámo, tohle musíš vyhrát. Tady fighty ještě, kámo, ještě minimálně 2 lidi máš vedle sebe přímo. Tak schválně, jestli je dokážeš zabít nebo ne. OK, zajímavý, sprejuje MK s mečkou, proč ne, asi na jednu stranu. Tady ten není špatný, ten nouský, nebo co to je? SMG spray, docela. Kámo, mě reálně zajímá, jestli ještě někdo je v popelnici, já se podívat. Ten dvě to pušuje, kámo, a má dobrý loot. Škoda toho Spidermana. Kubec je úplně někde jinde. Teprve teď on doběhl do toho, do tilted. Let's go. A zase solid zabil, OK. Už bývá jenom 11 lidí v tilted, hoši. Tady přišel do tilted, má, řekl bych, dost decentní loot. Kámo, 5 lidí už jenom zbývá. Oh my god, tak tohle to je dobrý, no. OK, tady jeden v křoví. Sigma už, oni fightěj. Sigma proti, harpunou? Tak to je hodně freestyle, kámo. Kdybys byl tu na skateboardu, tak v Tony Hawkovi, v té hře počítačový, bys dostal třeba aspoň tak 150 skvěry za tu harpunu. Let's go! To kouká ta je zona, jakoby týpci to prostě kempí, no, oni chtějí nám vin, chápeš? To jsou fights jak na World Cupu, kamo, to si píš, tohle je normálně World Cup Finals, tyhle. Vyhraje týpek, co ani nebyl v tilted, takže gratulace, nevyhráváš prakticky, dá se říct. Vyhrál to ten týpek, ten Travis. Dobře, tohle už je úplně všechno, protože jste to. Já vám děkuji za zdění. Pokud se vám to líbilo, dejte like odrůstaný čkem. Můj Twitch je Twitch.tv/Buba. Zítra 13:00 stream, doražte a díky za zdění. Čus.